Nie, to już. Ale stíhám. Jak to? Ne, nesmíš lítat nad hlavu. Ty nevím, kde jsi. Tam jsi. Nestíhám vůbec, vole. Jestli jdu si ti, tam si. Blbě je tohle vidět. Je to vidět? Blbě. Proti to obloze. Lítáš tak blbě, tak blízko, tak se to blbě. Zkusím to se dál, ale už jám zkusím dělat průvod, jo? Takže na přistání? Ne, pomalý, pomalý průlet zkusím. Thank you.
si už sednu, člověče. Musíme kapriola. Šťastný nálezce model.